Ahoj, jsem Maki a vítejte na dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady opět máme Barbíny, kdy vlastně už máme i VIPčko, koupili jsme si ho teda úplně full, aby jsme ho měli furt, protože to si budeme zase tam přidat nějaký update a opět je to jakoby hlavně jenom ve VIPčku. A hraje s náma Šerek a Řízek. Super. Teďka jsme tam měli strašně divný téma, který jsme s Vendou absolutně nevěděli, co to má být, a byly to jak osmdesátky, růžový holky, něco takového. A tak jsme tam museli hledat, což je takový jako nemoc sympatický, když to musíte hledat, protože nevíte vlastně, co to je. Například třeba, když jsou to zkratky nebo tak. Takže doufám, že teďka budeme mít něco, co bude zrovna, nebo takhle, co budeme vědět, aby jsme dělali. Ale tak jako nevadí, moc jsem to nechodila, takže si to spíš jako projdem spolu, co je v tom VIP. A tak, přišlo mi, že tam byly zase nový vlasy, anebo se mi to zdálo, ale to nevím. Ghost versus ghouls, takže udělat Maki nějakýho ducha. Okej. Okay. Nebo ghoula. Tím pádem první co, tak změníme si barvu platí. Já budu bílej, ty budeš druhá, jakože, ježma, co to je. Já budu bílej a ty budeš... Já jdu došedivat trochu, ne to úplně. To jsem chtěl být já myslím, že jako já budu ten duch a ty budeš ten ghoul. A to mám dělat do jaký, ale jako barvy. Nějaký zelený třeba. Tak chceš být jako, že budeme jako partneři? Můžem, teoreticky. Pěkně, hele, já všichni jdu poslat, jo, hele, šup, máš tam invite a můžeme být, já budu ten šedivej, ty budeš ta zelená a je to hotový. Tak, ale chceš se oblíkat úplně stejně? Ne, každý svoje. No, tak to je na obě, to já chci být, vole, šedivá, nechci být zelená. Yeah. Alebo jo, já nevím. Já si to nevím, jako, proč zrovna musíš být ty duch, já chci být duch. Co chtěl být, no tak nic, to jsem chtěl být sexy duch, no ježišmarja, ne, no. Tak si buď duch, tak já budu nějaká, já nevím, jo, prostě nějaká divná zelená oběť. Dobře. Máme tady nový líčení do zelená, to chci říct. Jako celkem zajímavý, světlejší, tmavší, řekla bych, že půjdu do toho tmavšího, protože to neosvítí tak ten obličej. Kouknem i na vlasy, co byste si oblíkli jako na sebe? A můžeš když tak využít ty speciální uši, co tady máš nahoře. Ty elfský? No, nějaký si vyber. Pravda, takový goblin bych byla. Ano. Já chci být sexy duch, tak já budu sexy duch prostě, jo? Ježíš, ty uši. Nevadí? Ne, jo, klidně si buď, tak budu asi elfka, jo, to tak jako vypadá. No, a nebo ne, víte co, já si vezmu s těma křídlama, ty uši, tyhle ty růžový. A teďka vypadám jak hobbit. Ne, to asi ne. Hobbit! Čo, tak mý plachťáky? Ne, čím na to? Ježo, to je hrozný, to je hrozný. To fakt ne, takže to zůstávám u klasiky tady u těch hnědej, kdy jako nějak trošku to jako k sobě celkem zapadá. No a co dál na sebe? Já nevím. Dobře, tak nic. Máme tady celkem s košilem, trička, šaty, Vendo, poraď mi, co si mám vzít na sebe, něco dlouhého, krátkého. Já nevím, co si mám vzít, asi budu jít doma šaty, protože to je jediný. Já bych to u ducha celkem viděla, ale ne u toho mýho. Ty víš, co by si vzal u ducha, jo? Jo, celku jo. Něco takového. Já bych dělala jako bílou paní. No jako právě to dělám. No, ale u toho mýho je to takový složitý. Ale u toho mýho je to takový složitý. Proč to mýho máš len vepředu? Takový složitý. Jak to? Já nevím, co si pod tím mám představit pořádně. Jako, jak zombíka bych dal prostě. Zombíka? No. Zombíka. Ale to není jako zombík. Může být, ale i. No může, ale ne. Znetvořená prostě buď. No ale já budu taková jako spíš jako krásná, roztomilá, chápete to, než jako znetvořená. To vůbec nevadí, něco prostě udělej a je to hotový. Ty jsou hustý. No jo, prostě VIPčko, no. Dobře, zůstávám zhledat. Tak říkáme. To říkáme furt, že neustále teda jako VIPčka mají to takových věcí, které bychom dávno chtěli, no. Kdyby tady byly jen třeba roztrhaný ty věci, jo, jenže oni jsou všechny takový noble. No, právě, no. To je ten problém, že jo, no, a jsem váj. A víc lidí nevím, co si dám na sebe. Na to, že máme už jenom minutu, tak je to háj. No, měla bys si trošičku pospíšit asi, no. Jako ano. Jestli chceš vyhrát, tak jako měla bys. No, my chceme vyhrát, ne? No, jasně, samozřejmě. Takže makej. Ano, pane. Tak, hele, budu takový roztomilej, ani ne zombík, ale víla. Bude se to počítat? No, dobře, klidně. Jo? Nesmíš říct, ne, takže budu hezka taková roztomilá. Můžeš si to sakra oblíknout. Jste to není vidět, ale to nevadí. Já přemýšlím, jaký si dám vlasy, protože bych chtěl nějaký dlouhý, ale hezký. Třeba nějaký něco z těch novejch. Ale
No. To, proč mi to vyhodilo teďko z toho, to trošku nechápu, ale už mám 20 sekund. Ježišmarja, co já nemám tričko? Já nemám nic, co nahoře. Ne, to se mi nelíbí. To je špatný. Počkej, ne, ne, ne. Potřebuji nějaký ještě to, nějaký něco na sebe líčení, šup, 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 8 sekund maky. Já nemám vršek, já nemám vršek. Ty vogo, to je ošklivý. Dobře, tak budu mít tohle a do prčest, no tak to jsem netrefila barvu. To ne, sorry, nestihla jsem. Sorry, nestihla jsem! Tohle je řízek. Celkem dobrý. Jenom teda ta pleť, no. To je spíše, jak kdyby šel, já nevím, někam na maškarní. Dávám trojku. Taky. Dávám trojku, já se držím té trojky, protože to mi přijde jaký optimální, že nikoho neurazíte, ani nikoho až moc úplně nevychválíte. Taky zajímavý, tyjo. No jako tak, nevím, ta červená to má být asi krev, předpokládám, ale to je takový... Dávám trojku, to je zajímavý, mně se to líbí. Takový zajímavý. OK. Takový zajímavý. Ježišmarja, tohle je divná póza. Já furt tu pózu, no. Divná póza, já doufám, že spíš příště bude něco jiného. Jako tohle je zajímavý, jenom nedal bych zrovna teda tu fialovou vůbec. Já absolutně nevěděla, co si pod tím mám představit. Sorry, když to projedem. Sorry, Vendo. Ale no. Budem se snažit příště. Co si budem, fakt teďka jsem jako panikařila. Chápu, a to jsme my. Ano. Já jsem ta bílá paní, prosím. Fakt, to by mě fakt jako nenapadlo. Nějaký pózy jako dělat nebudeš, nebo co? Jo, tak já jsem chtěla, aby jsme udělali stejnou pózu, ale okej, chápu. Aha, jaký to duo? Okej. No. To už je jedno. Nemáme to připravený, budeme to muset s Vendou občas vyzkoušet i normálně a jakože dát se dohromady. O, tak tohle je taky přesně. Dobrý, tyjo. Tohle se mi líbí, to dávám zajímavý, za 4. No. To dávám za 4, to se mi jako fakt líbí. Ten ksicht jsem tam jako chtěl dát, ale to už jsem nestihnul. Všichni dělali takový hodně ponurý a jediná takovou veselou celkem. A nikdo ne... O, tak tohle je taky zajímavý, i když to nemá obličej. No, ale... Je nedodělaný, ale... A nikdy nevíš. Těžko říct, no. Těžko říct, dávám dvojku, jako, ale je možný, že to bylo myšlený tím, že to nemá jako obličej. Prej Slenderman. To asi ne, ale taky proč ne. To by bylo spíš naopak, celý bílý ovčar. Tohle co, prosím, tohle je paní učitelka? Zjevně, to dávám za 1. Tak kdo teda vyhrál? My tam nejsme. Já se vůbec nedivím, takže vůbec se nedivím. Jsme a až 6. Řízek je nad náma. No jo, tak občas se stává, Vendo. Nemůžeme být vždycky jako dobrým. Je šílený, že dokonce i ten řízek nás porazil, tyjo. Ježiši, to bych vůbec neřešila, to vůbec nevadí. Ale víme, co bude spíš další téma, já si dorosvítit. Ježišmarja, maky. Cože? Tématika je 2010, TV show, jo. Co to sakra jako má být? Já nevím. Jo, jakože... Jakože z televizních show, co byly jako třeba na Disney Plus a takhle, což je teda fakt divný. No, ale tak to taky nevím, no, jako. Ale jako, to může být teoreticky jako cokoliv. Úplně cokoliv, prostě. No. Asi mikrofon si dám do ruky, pro ten jdu hned, že ten není ve VIPčku, ten je tady, že jo, někde. Jako fakt totálně nevím, jako co si pod tím máte představit, no. Ne, kde je to? Nevím. Já taky ne, ale hledám ten mikrofon a zatím ho nevidím. Chápu. Já nevím, co si dám vůbec na sebe, zkouším něco, co jsem třeba ještě nikdy doposavat neměl, ale nevím, jestli to tam třeba k tomu vůbec jako bude hodit, ale uvidíme. Tak nevadím. Třeba ho odstranili, nikdy nevíš, nebo to asi ne, ne? Ty, a tak to ti nepovím, ale možný to je. To je hustý. Víte co, já bych vyzkoušela nějaký, ježišmena, přidali opět nový paterny a jsou celý zelený, nechápu proč, ale jsou celý zelený. Ok, to je divný. Jo, je lehce, ale moc já nevím, to tady nefunguje. Prostě koukám tady na nějaký ještě šaty, hezký nějaký nový, ty sukně. Jo. No, čumem, docela jako zajímavý. Hele, tak proč ne? Udělala jsem si takovou, jak trošku jak Lara Croft, by to akorát ten nemá kraťasy, ale má jako šaty, ale nevadí. A upřímně, já bych možná spíš šla do tohleto, ne do tamtoho, protože tohle je takový hodně slušňácký a to bych si asi jako vzala jít do nějaký jako show nebo jako být moderátor nebo něco takového. Jestli mi rozumíte, že to je takový víc takový, já nevím jak to nazvat, ale víte, co se mi zase nelíbí, ty vogo. Ježišmarja, já jsem hrozná dneska. Vendo, proč to hrajem už takhle brzo? Ne. Já nevím. Já si vezmu košili. Vezmem si košily, bobičiny. Ale si já vemu. Jo, ten mikrofon jsem našel. Jo? Tam naproti těm věcem, nějakým šatičkám a takhle, je to tam. Okej. Okay. Tak ta košile vypadala předtím líp, teď už se mi nelíbí. Tak to je bída, to je bída.
víte co? No to je mega bída. To je mega bída, já fakt nevím, to je, se mnou je to těžký, já to vím, ale za to já nemůžu. Za no, to já nemůžu. No, tolik jistý. Já si myslím, že to je prostě jasný jak facka. Nějaký kalhoty tady, asi kalhoty, mně přijde, že v tom VIPčku nejsou kalhoty moc. Tam jsou jenom nějaký sukně trošku. Ježišmarja, já chci vylíst z toho. Ale možná by bylo dobrý si i oblíknout vlasy, teda dát si vlasy, chápeme se. Ty by byly celkem dobrý. Teoreticky, tohle je vlastně za ty prachy, tak to nic. Dáme si, ano, legíny, silonky, chápeme se. Ty by měly být asi, ne, to se mi nelíbí. Tady to moc jako, na sebe jako nenavazuje, což mě taky jako trošku štve. Jo, já teda jako nevím, co za sebe dělám, ale jako dávám tam random věci. Bez legrace. To mám vždycky jednoduchý. Jak jako, že to mám jednoduchý? Že ti to je úplně jedno, co si dáš na sebe. No, jakoby jo, ale jakoby ne. Jakoby jo, ale jakoby ne. Můžete mi říct, co si pod tím máte jako představit? Jakoby jo, ale jakoby vlastně ne. No, protože jako úplně mi to jedno není, že jo? Dobře, já si jdu vzít rovnou nějaký teda ty vlasy, no, vůbec jako moc nevím, jaký teda si dám, ale uvidím. Jo, to je pravda. Něco musím vymyslet. Mhm, jako, bylo by to dobré, a pak hlavně i líčení bylo by dobré. Okej, tyhle ty jsou zajímavý, ty si schválně nechám. Líčení bych si možná asi i nechal, to co jsem tam už jako měl. Ne, to si dám tohleto, okej, abych byl jakože rostomilej, no, chápem se. Rostomilej, okej. Okay. Já bych si chtěla dát něco, co už je tam třeba nějakou delší dobu, ale nevím přesně jako co bych si jako chtěla dát na ty vlasy, teda na tu hlavu. Ježíš, 30 sekund, zase já strašně moc dlouho přemýšlím, ty vogo, proč to nemá jako víc času? To ti neřeknu, ale taky si to občas jako říkám, no. Ježíš, mera, ani nemám boty. Dobře, no, tak rychle líčení, tady vezmem třeba tady víc do červené a boty, hlavně boty, ty jsou důležitý. 6 sekund, dobře, hned vlezu sem a kliknu na tyhle ty světlý barevný, protože nemám jak to nepředělat. No to sakra je tohle. No do prčic. To není vůbec to jednička, ve, co to kurňa je? Já vůbec nevím. Taky nevím, totálně nechápu jako. Máme za tím strašně jako blbý téma. Hrozný témata jsou tam poslední dobou. Poslední dobou, hrozný. My jsme šli zase oba dva? Jaha. Koukám, no. Nahoře si dej since a jdeme co naklikám. Dobře. Jo, moc prostě tam to prostě rozklikáme, jako aby jsme jako tak se okay předvedli a čůst. Vypadali jsme celkem zajímavě, já si myslím. No, tohle je přesně něco takového, jakože v té doby, že jako takový ty televizní show, co bejvávali, no. Jo, a dám trojku. Asi jsem v té době nekoukala na televizní show, nebo absolutně si to nevybavuju, co bych si potím měla jako představit. A já myslím jako, že třeba Hannah Montana a takovýhle věci prostě. Víš? No, takže nevím, co bych si vzala na sebe. Víš? No taky nevím, taky jsem právě nevěděl, tak jsem tam prostě naházal random věci, toho to mi přijde typka, jak já nevím, z upířích deníků. A ale to jako, jako v té době jako odpovídá, no. Ty vlasy jsou ale jako hezký. Co je tohle? Já nevím, to jako kdyby ses vymatlal v blátě. Co tam napsala? I'm in the loud house. Nechápu. Promiň, nechápu, jednička, nazdar. Já vůbec. Dneska to jde úplně jako mimo mě, bych řekla. Co je tohleto? Elena z upířích deníků. Myslím si, že tam snad ani jednou neměla dardo na sobě. No, zajímavé. Vůbec by mi to jako nenapadlo, no taky. Ježišmarja. A Tomáš, já to nestihl. Jestli náhodou jako nemá být nějaká Hannah Montana nebo co takovýho? S červenýma vlasy. No to asi ne, no něco taky na ten způsob, no nevím. Tak, a kdo teda vyhrál? Proč tam nebyl řízek? On to odpojil? Pravda, on se odpojil. My tam vůbec nejsme. My tam vůbec nejsme. Ale je tam Tomáš, můžeš mi to vysvětlit? Jako jo, no, má 17. Ale jsme čtvrtý, tak to je dobré. No. Já bych to tady ukončila, protože zase to jde úplně jako mojím jinou realitu, nebo asi divně myslím, nebo nevím, prostě to nevadí. Já jsem ráda, že máme VIPčku, VIPčko si jsme si to moc neprošli, ale to vůbec nevadí, strašně zmatkuju, takže snad příště to bude lepší, teda budu v to doufat. A asi tak, my se uvidíme příště a mějte se hezky a čus. Čus.